We are NATO, a rapid response global alliance of 29 countries. The cornerstone of UK security for nearly 70 years. From disaster relief to diplomacy, counter-terrorism, peacekeeping, and cybersecurity. We will meet any threat, anytime, anywhere. An attack against one of us is an attack against all of us. We are united. We are NATO. But in 2001, suddenly the media paid some interest, because then something appeared that was almost impossible to overlook. Right behind me is Britain's largest radio telescope, the Chilbolton Observatory. And here it was that the greatest sensation in the crop circle history was to appear in the fields right in front of the telescope. On the morning of 14th of August 2001, a formation was discovered which was different from any other previously seen. From the ground it looked like a tangled mess, wisps of crop spread around in no system. However, in the evening with growing shadows, a picture appeared, unmistakably that of a face. That picture represented a whole new technique, a screen technique, the same that's used for printing a picture on paper. 3 days later, the face was joined by something that looked like a data strip. Rows of counters made out of standing and flattened crop. But soon an astonishing similarity is discovered. In 1974, the astronomer Carl Sagan composed a message that NASA sent into space from the Arecibo telescope in Puerto Rico. Binary figures which constituted a graphic code presenting key factors about humans and the planet we live on. 27 years later, an identical pattern appears in a crop field right in front of a similar radio telescope. However, on closer inspection, it seemed to show that the code contained some fundamental differences. Sagan's message explained our calculation system, the dominant chemical substances within the elements that create life on Earth, about our DNA code, humans' height and quantity, and that we live on the third planet in our solar system, and lastly, a sketch of our radio telescope. The message received described the same calculation system, but that silicon is most dominant in life forms in contrast to carbon. The drawing also clearly shows a humanoid figure with large head in relation to its body. It's also explained that they have an extra string in their DNA, are approximately 4 feet tall, inhabit the third, fourth and fifth planets in their solar system, and have a population of around 21.3 billion. Underneath, the telescope has been replaced by something more complex. 1 year earlier, a strange crop circle had appeared in the same place. Is this the same illustration as in the sender's code? Is this the correspondent's radio telescope? If this is not an extremely clever and well-calculated joke conducted by humans, is it a serious response from an alien civilization? The Chilbolton crop formations really gave new life to the speculations of who is behind this. Is it aliens? Where do they come from? And what is their purpose of this type of communication? The following year, very nearly on the same day, a new picture appears that gives new force to the alien theory, this time in Crabwood, near the town of Winchester in Hampshire. Once again we see a face, but this time there is an unmistakable resemblance to something extraterrestrial. The picture also contains a print, somewhat similar to that of a CD, with something that appears to be a coded message. This formation also has a new type of design, this time with horizontal line patterns of variable thickness, similar to that of a TV picture. The message on the disc is similar to a spiral band built up of many boxes.
But data expert Paul Weige manages to decipher the message. And I had to enlarge the disk quite substantially on the computer and run some image analysis over it to make it clear so that I could see what was a standing tuft and what was flattened. And while I was doing this, I noticed that every so often there was almost a mistake in the diagram. It was like there was a tuft, where the little square tuft, it had done sort of half size. I thought, that's a bit odd, and it seemed fairly regular. I was going round, and I sort of counted up, and it was sort of literally every sort of 8 bytes or whatever, and I thought, oh, 8 bytes, and you know, from computer side, is obviously some sort of binary code. So then I did the straightforward thing, I just converted it into ASCII, which is the standard sort of computer language that you encode the alphabet in. And of course I then started to get words forming out, and I thought, oh, you know, I'm getting somewhere here. So I then did the whole thing for the whole lot, and got this message. The message is in English and reads as follows. Beware the bearers of false gifts and their broken promises. Much pain, but still time. There is good out there. We oppose deception. Conduit closing. Many have been surprised by this message. Are there aliens with such faces that we should be aware of? Or is this a picture of the sender? Does this indicate the start of actual close contact with neighbors in the universe? My own, and this is only a hypothesis, belief about this, is that there's an effort of the extraterrestrials are gradually trying to communicate with us, a very slow process, giving us a lot of time to digest the fact that we may not be alone here. NATO, politicko-vojenská mezinárodní organizace, která spojuje 29 zemí Evropy a Severní Ameriky. Česká republika je její nedílnou součástí. Jsme diplomati, vojáci a civilisté. Hlas každého člena má stejnou váhu. Rozhodujeme a jednáme společně. Česká republika dnes patří k nejbezpečnějším zemím na světě. Naši bezpečnost nelze brát jako samozřejmost. Bezpečnostním hrozbám čelíme společně. Jeden za všechny, všichni za jednoho. NATO společně s Evropskou unií pomáhá zajišťovat naši bezpečnost. Máme spojence, na které se můžeme spolehnout. Společně chráníme naše hodnoty. NATO je ve skutečnosti více než politicko-vojenská aliance. Kromě obrany našeho území také pomáhá řešit mezinárodní krize, bojuje proti terorismu a napomáhá budovat stabilitu. Přispívá tím k naší bezpečnosti a prosperitě. Stojíme při našich spojencích. Česká republika je bezpečná země i díky tomu, že jsme již 20 let součástí NATO. Česká republika je NATO, my jsme NATO. Ale v roce 2001 se o to média začala zajímat. Objevilo se totiž něco nepřehlédnutelného. Přímo za mnou je největší radioteleskop v Británii, Chiltonská observatoř. Na poli před největším radioteleskopem se objevila největší senzace v problematice kruhů v obilí. Ráno 14. srpna 2001 zde objevili obrazec, který byl jiný než ostatní. Ze země to vypadalo jako změť. Z pole vystupovaly trsy obilí jakoby naprosto nahodile.
Ale když se večer začalo stmívat, objevil se obraz obličeje. Na obraz byla použita docela jiná technika, stejná, jaká se používá u tisku na papír. O 3 dny později se objevilo něco, co připomínalo čárový kód, řady vytvořené ze stojícího a polehlého obilí. A brzy je objevena překvapující podobnost. V roce 1974 vytvořil astronom Carl Sagan zprávu, kterou NASA vyslala do vesmíru z teleskopu Arecibo v Puerto Riku. Byla to binární čísla, která dávala dohromady grafický kód a nesla základní informace o lidech a planetě, kde žijeme. O 27 let později se identický obraz objevil v poli přímo naproti teleskopu. Při bližším zkoumání se ukázalo, že kód má podstatné rozdíly. Saganova zpráva popisovala náš systém počítání dominantní chemické látky ve věcech, ze kterých se skládá život na Zemi. Náš kód DNA, lidskou výšku, počet lidí a fakt, že žijeme na 3. planetě ve sluneční soustavě. Nakonec tam byl nákres našeho radioteleskopu. Zpráva, kterou jsme přijali, obsahovala stejný systém počítání, ale křemík místo uhlíku. Obrazec také jasně ukazoval lidskou postavu s větší hlavou k poměru k tělu. Také vysvětloval, že mají ještě jeden řetězec v DNA. Jsou asi 120 cm vysocí, obývají 3., 4. a 5. planetu ve své sluneční soustavě a jejich populace čítá asi 21,3 miliard obyvatel. Teleskop byl nahrazen něčím daleko složitějším. O rok dříve se na stejném místě objevil jiný obrazec. Je to ten samý obrázek v jejich kódu, nebo jde o jejich teleskop? Pokud to není extrémně chytrý a vypočítavý lidský vtip, je to vážně odpověď od mimozemské civilizace? Kruh v Chiltonu podpořil spekulace o tom, kdo zatím je. Jsou to mimozemšťané? Odkud pocházejí? Za jakým účelem s námi komunikují? Následující rok se skoro v ten samý den objevil další obrazec, který podpořil teorii o mimozemšťanech. Tentokrát to bylo v Crabwoodu poblíž Winchesteru v Hampshireu. Znovu vidíme obličej, ale ten připomíná nepochybně něco mimozemského. Obraz také obsahuje objekt, který se podobá našemu kompaktnímu disku a zdá se, že je na něm zakódovaná zpráva. Tentokrát byla použita i jiná technika. Horizontální vzory s různou šířkou, které připomínají televizní obraz. Zpráva připomíná spirálu, která se skládá z několika čtverců. Kryptologovi Paulu Vigejovi se podařilo zprávu rozluštit. Pro analýzu jsem ten disk musel zvětšit na počítači, abych zjistil, které obilí stojí a které je polehlé. Když jsem to udělal, všiml jsem si něčeho, co vypadalo jako chyba. Byl to malý trs, který byl poloviční. Říkal jsem si, že je to divné, ale opakovalo se to docela pravidelně. Spočítal jsem je a ukázalo se, že se objevují každých 8 bitů. Z počítačového hlediska jde o nějaký binární kód. Převedl jsem to tedy do amerického standardního kódu pro výměnu informací, což je standardní kód, v němž se kóduje abeceda. A pak se začala objevovat slova. Takže jsem projel celý disk a získal úplně konkrétní zprávu. Ta zpráva je v angličtině a zní: pozor na posly falešných darů a jejich plané sliby. Hodně bolesti, ale stále je čas. Venku je dobro, bráníme se podvodu. Kanál se uzavírá. Mnoho lidí bylo překvapeno. Buď existují mimozemšťané s takovými obličeji, na které bychom si měli dávat pozor, nebo je to obraz odesílatele. Znamená to blízký kontakt se sousedy z vesmíru?
Věřím své hypotéze, že mimozemšťané se s námi snaží komunikovat. Je to pomalý proces, který nám umožňuje vyrovnat se se skutečností, že ve vesmíru asi nejsme sami.